Takže, ahoj ahoj, já vše zdravím a taky vítám u dalšího videa ze série Začátečník. Jste čtvrtý díl a já jsem se rozhodl, že si dneska s vámi proberu posádku, jelikož je to poměrně důležitá věc. A zároveň jste mi o ní hodně psali. Nebude to teda čistě jenom posádka, ale zároveň i její skilly. Psali jste mi, že třeba máte 12 000 her a stále nerozumíte těm skillům, takže já se vám to dneska pokusím vysvětlit, tak abyste to i vy pochopili. A snad už se vám bude dařit o něco líp. Ještě než začneme, já budu moc rád, když tu sérii podpoříš palcem nahoru, jelikož je to moje jediná motivace k tvoření dalších videí. A si budeme, než vytvořím jedno tohle video, zabereme to celkem dost času. Že já vážně budu moc rád, když mě podpoříš, jelikož já to tvořím třeba 3 hodiny, bude to zabere 2 vteřiny a ten like. Takže tak. Začneme úplným základem a to je posádka, když si koupíte tank. A jak vlastně koupíte tank, tak máte 3 možnosti. Buď to bez placení dostanete 50% posádku, za příplatek 200 000 kreditů dostanete 75% posádku a nebo za 1 000 zlatáků dostanete 100% posádku. Co to vlastně posádka je? Jestli jste viděli druhý díl začátečníka, tak jsem vám tam vysvětloval, jak fungují zásoby, že vám vlastně zlepšují mistrovství posádky, hlavně tady to jídlo. Budete rychlejší, budete, dejme tomu, rychleji zaměřovat. A to je přesně posádka. Jakmile máte, na čím nižší úrovní máte, tím tohle se všechno posádka zvládá hůř. Takže kdybyste měli E4 na 50%, budete extrémně pomalí, budete se šíleně pomalu otáčet, ten tank bude nabíjet hodinu, zároveň nedoměříte, že to bude zaměřovat strašně dlouho. Posádka je strašně důležitá věc, já vám doporučuji minimálně si kupovat tu 75%. Já kdybych měl zlaťáky, tak si okamžitě koupím i posádku tady 100% na ES4, kdybych ji zrovna kupoval. Protože ta posádka udělá šíleně moc. Tenhle ten základ nejspíš chápu asi úplně všichni z vás, i když to vlastně někteří ignorujete, každopádně. Přesuneme se na tu složitější věc, což jsou skilly. Každý typ tanku má vlastní linie skillů, kterou můžete vlastně s tím daným tankem, nebo s daným typem tanku zkoumat. Například u lehkých tanků si můžete zkoumat například rychlý výstřel, průlom, jemný zpětný ráz, přesnou palbu a taky rychlé obsazení. Funguje to tak, že jakmile máte klasickou posádku, jako je tady právě na té E4, na 100%, tak se vám odemknou tyhle ty skilly. A zkušenosti, které předtím šly do posádky, se vám dávají do těchhle těch skillů. Každý skill má vlastně 7 úrovní a s každou úrovní se vám zvyšuje jeho účinek. Jdeme tomu tady například přesná palba, což je top roll, jestli nevíte, co to je, tak to je nějaká vaše procentuální šance po 3 probitých ranách v řadě na maximální možný roll, který můžete tím daným typem granátu dát. Například když budu mít KV na ESCO, který má 400 alfu, tak váš top roll je přesně 500. Když budete mít nabitej top roll, já ho mám tady právě na 5. úrovni, mám 25%, takže jakmile probiju 3 rány v řadě, mám 25% šanci, že dám těch 500, když probiju tu ránu. Zároveň je dost důležitý říct, že jakmile si vyzkoumáte s lehkým tankem top roll, tak ale top roll platí pro všechny tanky, který máte, ať je to stíhač, ať je to heavina, můžete ty skilly používat se vším. To, že jdou zkoumat pouze s daným typem tanku, neznamená, že jdou používat pouze na tom daném typu. Jinak, když jsme u té posádky, já bych chtěl zmínit, proč třeba osobně moc nemusím 1v1, když jde hráč vlastně, který už má 60 000 bitev proti někomu, kdo sotva začíná. Protože si prostě potřebuje potáhat ego. Například tady žárovka maskování. Jakmile máte na tanku vlastně tady 7. úroveň toho maskování, máte o 21% vlastně větší bonus k tomu vašemu kamo ratingu. Což je strašně moc, ono se to nezdá. Dost vám to pomůže a to teda vám tady pomůžou všechny skilly. Například tady mám 7. úroveň u oprav. A když se budete o 28% rychleji opravovat, věřte mi, že v kombinaci s opravama ještě tady ve vybavení to bude extrémně moc znát. Nyní třeba v tenhle ten moment, jakmile mě tracknou, tak mě oprava trvá zhruba 2-3 vteřiny maximálně. Ačkoliv máte úplně všichni oči a umíte číst, tak vím, že se mě v komentářích nebo na Instagramu, na e-mailu budete ptát, co, jaký skill dělají, že tomu nerozumíte, takže jsem se rozhodl, že vám to tady vysvětlím. By the way, pokud všechny ty skilly znáte a nezajímá vás to, dole vám tady někde vyskočí čas, kdy tady ta pasáž bude končit. Začneme prvním skillem u lehkých tanků, což je rychlý výstřel. Ten vám zvyšuje šanci na přesný výstřel, jakmile máte o 100% vyšší rozptyl než je vaše minimální hodnota. Řekněme, že máte T49, minimální hodnota je to, když máte kompletně zaměřeno,
o 100% víc je, když dejme tomu otáčíte tou věží a rozptyl je fakt jako strašně rozhozený. V ten moment máte nějakou procentuální šanci na to, že dáte přesnou ránu. Dalším skillem je průlom, ten vám zvyšuje akcelerace, jakmile jsou vlastně v okruhu 50 metrů dvě nepřátelské vozidla. Akcelerace je to, jak rychle se rozjíždíte. Takže pokud tam šmrdláte okolo sebe, budete, dejme tomu, trošičku líp akcelerovat, budete tam trošku rychleji manévrovat. Jemný zpětný ráz, ten vám snižuje rozptyl děla po tom, co vystřelíte. To je hlavně znát u autoloadrů. Řekněme, máte T57 Heavy, jakmile vystřelíte, tak se vám trošku míň rozhodí dělo a bude vám trvat trošku kratší dobu, než zaměříte. Takže u autoloadrů je to úplně super, protože máte vlastně po chvíli nabitou další ránu. To pro ten už jsem vysvětloval. Jste za mě jeden z nejlepších skillů, který může být, jelikož to vám strašně často zachrání hru. Jakmile máte tank, který má, nevím, 408 za HP, či vy máte 400 alfu, napadne vám to pro. Normálně, kdybyste neměli tady 100% navíc k tomu, tak byste ho kolikrát ani nezabili. To pro vám tenhle ten moment zachránil bitvu. Jako posledním skillem u lehkých tanků je rychlé obsazení, ten vám zvyšuje rychlost obsazování základny. Já to absolutně netuším, proč jsem ten skill zkoumal, proč jsem radši nešel víc do tohoto prolu, zbytečně expertové toho šli, protože když jsem na to koukal, tak já mám kolikrát míň obsazeno při 18 tisících hrách, co mají hráči třeba při tisícovce. Fakt nehraju na základny. Tenhle ten styl play vůbec mi nic neříká a neměl by říkat nikomu nic z vás. Jako dalším skillem je úplně první skill u středních tanků, což je zuřivost, a ten vám zvyšuje o nějaký procenta nabíjení děla po tom, co zabijete nepřátelský tank. Takže dám příklad, máte hvězdu, dopnete enemáka, v ten moment o ty procenta, který tady máte podle úrovně, nabíjte rychleji tu jedu ráno. Dalším skillem je zvýšení průbojnosti, ten vám dává se procentuální šanci podle vaší úrovně, kterou máte vyzkoumanou, k tomu, že vám padne lepší penerol. Jak tady píšou, normálně máte 95 až 105%, takže když máte plácnu 100 mm penetraci, tak vám může padnout 95 mm roll, ale zároveň 105 mm. Takže pokud je tam tank, který má 100 mm přesně a vy byste ho normálně probili, tak se může stát, že ho neprobijete, ale zase se může stát, že ho probijete. Jakmile máte tady 100 nabitý, když vám padne zrovna tady z těch 5%, tak to není 95 až 105, ale pouze 100 až 105%. Profesor, ten vám vlastně zvyšuje zkušenosti, které získáte na posádku, o nějaký ty procenta, který máte zase podle úrovně daný. Předposledním skillem u středních tanků je klidná jízda, která vám snižuje rozptyl při jízdě. Úplně posledním skillem u středních tanků je plynulá rotace věže a ta vám snižuje rozptyl děla při rotaci věže o nějaký ty, dejme tomu, další procenta. Je to teda trošku lepší než klidná jízda, protože tady ty procenta jsou docela víc znát. Tady máte maximum 7, tady máte maximum 14. Bude se vám to znát jako málo, ale pomoct vám to může. Prvním skillem u těžkých tanků je odolnost. Odolnost vám snižuje ztrátu účinnosti modulů, které nejsou kriticky poškozeny. Zase máte ty procenta, který máte vyzkoumaný podle úrovně. Například, když vám zničí věž, no ne úplně kriticky, poškodí vám věž, tak se vám ta věž bude o 25% rychleji otáčet. Dalším skillem je Mr. Boje zblízka a ten vám zvyšuje o nějaký procenta rotaci věže, jakmile nepřítel od vás 30 metrů. Že jakmile jste s hevinou, kroutí vás lehký tank a máte tady ten skill na 7. úrovni, tak o 7% budete rychleji otáčet věží na něj. Ono o 7% moc není, a taky proto tady mám hlavně ty opravy potom, ale k tomu se dostaneme. Dalším skillem je hašení a ten vám zrychluje hašení požáru o nějaký ty procenta. Ono jakmile to máte na 7. úrovni a je to 42% a v ten moment nemáte více účelák nebo hasičák, tak je to strašně potřeba. Kolikrát vás to zachrání před tím, abyste uhořeli. Dalším skillem je zoufalství a to vám zvyšuje nabíjení, jakmile máte míň než 15% bodů výdrže. Zase příklad, máte IS-4, máte na ní 50 HPček, tak v ten moment budete o 5% rychleji nabíjet. Posledním skillem u heavy tanků jsou opravy. Vlastně čím vyšší máte úroveň, tím rychleji se opravujete. Jakmile máte 28% k rychlosti opravám, zároveň v kombinaci, jak jsem říkal tady, s opravama, nástrojema ve vybavení, jakmile vás streknou, je to vteřinka dvě a máte pásy zpátky. Kolikrát vás to může zachránit před tím, aby vás někdo třeba permatreknul, je to dost důležitá věc a může vám to pomoct, může vás to zachránit. Jako první skillem u stíhačů tanků je ostřelovač, ten vám dává nějakou procentuální šanci na to, že poškodíte modul, jakmile ho hit.
Jako druhým skillem u stíhačů je smrtící přesnost. Jakmile vám umře celý tým a jste úplně sami, zvyšuje vám to doholet a rychlost zaměření o 6%. Ono zrovna, když jste jedna versus například jedna v té bitvě, tak ten dohled je docela potřeba, i ta rychlost zaměření se vám může hodit. Třetím skillem je maskování, o tom už jsem mluvil, máte tady nějaký zase procenta k vašemu kamo ratingu. Je to jedna vlastně z nejpotřebnějších věcí, protože 21% k vaší kamufláži je strašně moc a kolikrát se kvůli tomu ani nemusíte rozsvítit. Předposledním skillem je profík, ten vám zvyšuje rychlost otáčení vozidla o 5% zase podle té úrovně, kterou máte vyzkoumanou. Úplně poslední skill je plynulé zatáčení, ten vám snižuje rozptyl, když zatáčíte s tankem. Abych to tady rozebral, co jsou za mě nejlepší skilly, tak u lehkých tanků je to určitě top roll. U středních tanků je to plynulá rotace věže, jelikož vám přidává vlastně nejvyšší procenta k rozptylu, když otáčíte věží. A věží otáčíte prakticky vždycky, pokud nejste přímo stíhač. U těžkých tanků jsou to určitě opravy a hašení, patří to, dejme tomu, k sobě. Jedno vám opravuje moduly, druhý vám hasí tank. A u stíhačů tanků je to určitě maskování. Maskování vám strašně moc pomůže a hlavně taková Death Stara, když si ji představíte úplně bez toho skillu na to maskování, ta vám bude svítit pořád. Je to potřeba a já bych skilly rozhodně nepodceňoval. Když už jsme u toho maskování, plánuju, že příští díl by byl nejspíš o kamuflážích a o tom, jak funguje spotování a maskování. Takže jestli chcete další díl, budu moc rád, že podpoříte palcem nahoru, jelikož tady to video vytvořit zabere celkem čas. A jo, budu moc rád, že do komentářů napíšeš, co dalšího kromě tady maskování bys chtěl vidět. A u dalšího videa se s váma loučím, takže čau.